Vítejte u Aby bylo jasno. Má se o tom, kdo bude zpívat v Praze, rozhodovat na ukrajinském velvyslanectví? Ustojí divadla chystané zdražení vstupenek a zvýšení daní? Nakolik změní uměleckou produkci umělá inteligence proti jejímuž používání stávkují hollywoodští herci a scénáristé? A potřebujeme statut umělce, který zaplatí všichni občané? I o tom bude řeč. Dnes je se mnou ve studiu jedna z nejvlivnějších osobností českého showbiznesu. Muzikálový producent, spolumajitel divadla Broadway, spolutvůrce některých úspěšných volebních kampaní ČSSD. A také nositel vyznamenání medaile za zásluhy o stát v oblasti kultury, kterému udělil prezident Miloš Zeman, pan doktor Oldřich Lichtenberg. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, začneme takovou horkou aktualitou. Senát schválil kandidáta prezidenta republiky na ústavního soudce pana Fremra. Nicméně objevily se okolnosti a informace o tom, jak pan Fremr jako člen KSČ soudil ještě za uplynulého režimu, a pan prezident řekl, že prozkoumá celou kauzu a že se jí bude zabývat. Co říkáte tomu, že prezident, bývalý předseda KSČ a bývalý student na špiona bude prověřovat soudce Fremra, bývalého komunistu? Víte, mně vlastně přijde hrozně podivný hlavně to, že ta nominace pana doktora Fremra došla až k Senátu, že v momentě, kdy prezident si přece prověřuje ze širokého okolí své kandidáty, tak je tam nemůže dávat na první dobrou a přece musí o těch lidech si zjistit jisté ověřené kurikulum víte, to znamená, považuji to za hrubou chybu pana prezidenta v tom, že vůbec dovolil, aby se o takovéhle kandidatuře jednalo dřív, než bude o tom kandidátovi vlastně vědět všechno. Já aspoň bych očekával, že se před ním ty kandidáti obrazně svléknou do naha, že to okolí je skutečně prověří ze všech stran. No, uvidíme, jak to dopadne, jestli pan prezident nakonec pana Fremra jmenuje nebo nejmenuje, ale pojďme nyní dál k ekonomickým otázkám. Pane Lichtenbergu, útraty občanů v maloobchodě klesají už 14. měsíc. My jsme se dívali do statistik a tento pokles se týká i kultury, byť není tak hluboký jako v maloobchodě. Jak vy pociťujete pokles výdajů za kulturu? Ale velmi. Já samozřejmě nemám ta čísla, která vy citujete, nebo ty údaje, ale vidíme to v konkrétní situaci divadla. Oni možná není úbytek výdajů na kulturu díky létu a letním festivalům a akcím, které jsou, ale pokud jde o divadlo, zažíváme z hlediska předprodejů jedno z nejhorších let, které jsou, to znamená, ty počty vstupenek jsou oproti loňskému roku třetinové, možná čtvrtinové z hlediska prodejů. Nyní se bude schvalovat takzvaný ozdravný balíček, ten leží v poslanecké sněmovně a někdy v září by mělo být schváleno zvýšení DPH na vstupenky, zvýšení daní pro podnikatele, zvýšení daní pro OSVČ. Jak se to všechno promítne, řekněme, do vaší existence na trhu, do vaší tvorby, protože vy nejste státní, vy jste soukromé divadlo? Je to blbý slovo, ale zdražením. Je to prostě jednoduchý, protože v momentu, kdy všechny věci a všechny vstupy jdou nahoru, to znamená včetně odměn umělcům, v momentu, kdy ty umělci, kteří jsou OSVČ, jsou nuceni prostě zvednout ty poplatky kolem sebe, tak samozřejmě tlačí na nás taky tak, aby my jsme jim zvedli honoráře. Jsou nesrovnatelně vyšší náklady na energie, náklady na jakoukoliv činnost, jsou spolupracujících lidí. A to DPHčko je vlastně v tom špatným to lepší, protože my jsme v tom prvním návrhu balíčku byli v ty základní sazbě DPH. Teď jsme se dostali do ty sazby nižší, která je ovšem vyšší než stávající DPH. To znamená, v momentu, kdyby ovšem pokud jde o daň z příjmu, tam já nejsem tak dalece kritik vlády, protože to je daň ze zisku. To znamená, až když se vytvoří zisk, no tak v době, kdy pomáhejme státu, když máme zisk, tak pomáhejme státu. Ale bohužel těmi ostatními kroky stát dělá všechno pro to, aby jsme žádný zisk neměli.
Pane Lichtenbergu, vy jste dlouholetý zkušený producent. Předpokládám, že si také propočítáváte, jakým způsobem se mohou do vašeho biznesu promítnout právě ta chystaná vládní opatření. To zdražení. Pokud zdražíte vstupenky v rámci těch chystaných opatření, ustojíte to? Protože hovořil jste o tom, že se prodávají daleko méně už teď, když ještě zdraženy nejsou. Já vlastně nevím. Já se trošku nejistě koukám do budoucnosti, co to udělá, protože já už jsem několikrát říkal, že jsou dva druhy takových kulturních aktivit. Aktivity trvalé, což jsou třeba divadla nebo kontinuální, jako jsou divadla. A pak jsou ojedinělé akce. To znamená, když přijede superhvězda na nějakou letní, zimní, podzimní akci a přijede jednou za 10 let, tak lidi vlastně za tu show, kterou tak vlastně zaplatí jakýkoliv peníze. Kdežto v momentu, kdy je ta kontinuální činnost toho divadla, tak z různých průzkumů vychází, že kultura je první zbytný výdaj, který ty lidi škrtnou. To znamená, skutečně se obávám toho, jak lidem je a bude hůř, že budou také méně nakupovat, ale strašlivý problémy v tom samozřejmě sehrává stát svou příšernou dotační politikou, která vlastně dehonestuje tu naši branži, protože vypadáme jako vyžírkové, kteří hospodaří s dotací a nechávají si ten zisk. Tak to skutečně je jenom u zlomku té české kultury, kdežto řada z nás, kteří pracují za své, tak se potýkáme právě s těma problémama se zdražením a dál. A právě u těch dotací bych se ráda na chvilku zastavila. Například Ministerstvo kultury celou polovinu svého dotačního programu letos věnovalo Karlovarskému filmovému festivalu. Šlo o 35 milionů korun a stejnou částku slíbilo i na příští rok. Do toho například tento festival dostává peníze od města Karlovy Vary, od Karlovarského kraje. Je to podle vás na místě jedním směrem vrhnout tolik státních peněz? Já nevím, jestli máte správný čísla, protože já pokud vím, tak na ty dotace na živou kulturu nebo pořádání těchto jde něco více jak miliarda korun. To znamená 35 milionů je z toho část. Zrovna Karlovarský festival mě samozřejmě nevadí z hlediska té tvorby, protože ten tým kolem Jiřího Bartošky vykopal zpátky do života něco, kam jezdí světové hvězdy. Druhá věc je, že to je dneska přehlídka svlečených podprsenek, ožralých lidí a tak. To znamená, pokud by šlo jenom o tu filmovou tvorbu, tak já tady asi výhrady nemám, protože bych našel křiklavější případy toho, kam jdou miliony a desítky milionů korun z podpory Ministerstva kultury, krajů, měst a obcí, než je Karlovarský festival. Jsem s těmi příklady, pane Lichtenbergu. Nechci. Dobře, já využiji toho, jak jste hovořil o vystoupení velké hvězdy, která třeba jednorázově může vydělat určité peníze. Nyní se takové vystoupení opravdu velké hvězdy v Praze chystalo, možná ještě chystá. Mám na mysli koncert Anny Netrebko, ruské zpěvačky s rakouským občanstvím, který je nyní, řekněme, pod kritikou pražského radního pana Pospíšila, který se šel zeptat na ukrajinské velvyslanectví, zda je vhodné, aby se v České republice koncert Anny Netrebko konal. Já jenom předesílám, že paní Netrebko odsoudila invazi Ruska na Ukrajinu. Ovšem přesto dostal zamítavou odpověď a pan Pospíšil nyní prosazuje to, aby koncert Anny Netrebko, který má proběhnout na podzim a který už je téměř vyprodaný, byl zrušen. Co si o to myslíte? Je to úplně šílená věc. Já jsem si nemyslel, že se vrátíme do takhle trtivý cenzury a toho. Já vlastně mi vadí jako fanouška hokeje, že nevidím ruský hokejisty na mistrovství světa, protože to vlastně postrádá ten náboj bojovat proti Rusákům, který jsou jedni z nejlepších hokejistů na světě, ale tohle je prostě příšerná cenzura. Už proto, že paní Netrebko, jestli mám správný zprávy vedle ruskýho, má i rakouský občanství a žije v Rakousku, platí v Rakousku daně a skutečně jsem četl její vyjádření, kdy válku odsoudila. A jestli teda chtějí po umělcích, že musí nejdřív poplivat Putina a naslibovat
slibovat mu podříznutí krku, tak myslím, že už jsme zašli daleko. To znamená, skutečně tohle mi vadí a já jsem všema deseti pro to, aby tady paní Netrebko zpívala. Zeptám se ještě na jednu věc. Nedávno demonstrovali umělci před Ministerstvem kultury a demonstrovali s cílem vymoci si na státu zákonné zakotvení do zákona takzvaného statusu umělce. V podstatě jde o to, aby umělci a s nimi spojené profese, což jsou, jak oni sami říkají, technický personál, třeba žurnalisté, překladatelé nebo DJové, měli takovou legislativní úpravu, aby dosáhli na státní peníze, tedy na peníze nás všech v okamžiku, kdy si nejsou schopni svým uměním na sebe vydělat. Souhlasíte s takovým opatřením? Já, když jsem to, ono je to několik měsíců, všem dva měsíce zpátky, kdy jsem to zaregistroval a hned jsem napsal panu ministrovi Baxovi, že se za tyto lidi stydím, protože musím říct, že oni nahrávají tomu už dneska většinovému názoru veřejnosti, že umělci jsou vyžírkové, kteří pobírají státní peníze a nic za to nedělají. Ano, jestliže si svou činností nejsou schopni v rámci umělecké činnosti na sebe vydělat, tak ať jdou dělat něco jiného. Je to prostě jednoduchý. Já mám kolem sebe spoustu umělců a neznám nikoho, kdo by z nich požadoval zakotvení nějakého speciálního postavení. Nemluvě o tom, aby to zakotvení mělo motivaci, že budou dostávat další peníze od státu. Ti lidé prostě v momentu, kdy jsou dobří a slavní, tak vydělávají velmi slušné peníze a nemusí nic takového chtít, ale taky znám kolem sebe spoustu šikovných, třeba začínajících, nebo prostě umělců ne s tak komerčním jménem, kteří vedle toho, že dělají divadlo, mají ještě nějakou vlastní profesi a tím si dorovnávají prostě ten životní standard. To znamená, mně to prostě přijde něco nemravného a nesprávného. Nevím, proč by se umělci měli povyšovat nad jakékoliv jiné profese. Já jsem slíbila divákům ještě jedno téma a to je stávka v Hollywoodu, kde umělci a scénáristé už několik týdnů stávkují, zastavili natáčení, nepropagují své filmy. Co to znamená pro filmový průmysl? Tak já nevím, co to znamená pro americký filmový průmysl, to nevím. Myslím si, že dopady pro Čechy je naprostá nula a mně to přijde prostě jako bouře ve sklenici vody. Já jsem přece jenom jiná generace a mně to přijde jako science fiction od někud z jiný galaxie. Stejně jako teď jsem četl, že Američani už pitvají nějaké mimozemšťany a zkoumají jejich kosmické lodě, tak mi to přijde vlastně jako podivný. Sám si totiž nedovedu představit tvůrčí proces jinak než to, že sedíte, tvoříte, schvalujete, neschvalujete a ne, že zmačknete knoflík a čekáte, co vám z toho vypadne. Ne, já myslím, že pořád ještě moji a ještě nějakou generaci za mnou tohle trápit nebude. No nicméně, my jsme okusili umělou inteligenci například při imitaci hlasu Karla Gotta v projektu Českého rozhlasu. My tady, aby bylo jasno, také používáme umělou inteligenci. Ona umí generovat krátké filmy, obrázky, báječně umí načítat texty. Myslíte si, že to vůbec neovlivní umělecký průmysl? Ale je to jako každá technická pomůcka, která prostě mě pomohla, když jsem kdysi psával scénáře nebo ještě kdysi smlouvy, tak z psacího stroje jsem šel přes program T602 na počítač až dneska, který umí prostě ty věci jakoby umí mi lépe pomáhat a já naopak už nedosahuju toho, abych všechny ty vymoženosti čerpal. Ale pořád si myslím, že zrovna v oblasti umění pro imitaci hlasu Karla Gotta, dobře, mně to přijde zrovna neetická věc, ale spíš eticky. Ale jako pomocník ano, ale jako tvůrce si to pořád nedovedu představit. Řekněte, jaký očekáváte v nejbližší době vývoj ve vaší branži?
Jo, to nevím, protože si myslím, že se jako svět vůbec zřítíme do nějakých pekelný záhuby a už proto, že se stávkuje kvůli pitomostem v Hollywoodu v době, kdy jsou války, v době, kdy hrozí křesťanskému světu totální zánik, v době, kdy řešíme otázky vlastně života a smrti, to znamená vůbec naší civilizace, to znamená já jsem velmi rozpačitý. Vy jste byl kdysi politice docela blízko prostřednictvím volebních kampaní ČSSD. Já vím, že politiku sledujete, co říkáte té současné naší. Tak je mi smutno. Já jsem, bych citoval vyjádření Alana Delona, že bude rád odcházet z tohohle světa, protože to už není jeho svět. A já mám pocit, že ten svět, kam jsem se dostal, já bych z něj teda ještě nerad odcházel, už taky není můj. To znamená, taková ta euforie, kterou jsme všichni před 30 lety zažívali, ty svobody, ty možnosti, které jsou, tak najednou je to dneska seškrcený. Já mám pocit, že se vrací cenzura, že chybí prostě svoboda slova, že naše prostě jakékoliv aktivity jsou pod drobnohledem, jestli teda obecně vyhovují stávajícímu směru nebo ne. No, rád z toho nejsem. Jak z toho ven? No, já můžu do důchodu, mě to je jednoduchý. Já si vyřezávám ze dřeva, to já jsem v pohodě a dokonce nebudu žádat o předčasný důchod, počkám si na ten. Takže já z toho vím, jak ven. Druhá věc je, že jsem huba nevymáchaná a co mi dá Bůh ty léta tady na tom světě, tak pořád budu svým dětem a lidem říkat, že svoboda není to, v čem žijem teď. Svoboda je to, co oni si vybudují, jak se cítí, ale to, jak žijem, teď svoboda není. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji vám.